Já mám takovou krátkou přednášku. Narazil jsem na takový problém. Já jsem říkal, že si to udělám takovou krátkou přednášku o tom, proč by neměly být vlastně vůbec nikdy serializovatelné objekty tak nějak jakože sami od sebe. A tak, to jsou moje slajdy. Takže stalo se to vlastně minulý měsíc a v aplikaci jsme měli něco takového. Jo, prostě objekt ID, jo, konstruktor, tam se předá ID, nic na tom není, prostě to má objekt, který se drží ID. Asi na tom jako nějak nic zvláštního není. Takže si řekl, ne, dobrý, všechno v pořádku, prostě jako, že nic se neděje, jo. No, jenomže po nějakém čase, když je člověk potom třeba starší, prostě za rok, za dva, za pět, za deset, tak někdo potom přijde a řekne si, tvé ID, prostě to je strašně krátký, pojďme to přejmenovat na něco dalšího, třeba identifier. A si řekne člověk, dobrý, že jo, tak jakože tady konstrukt prostě ID, teda konstrukt int ID, to se nic nezměnilo, že jo, apičko se nezměnilo, všechno je stejný, prostě tady se jenom privátní proměna se přejmenovala z ID na identifier. Je to privátní proměna, to by neměl být žádný problém. Nevím, proč je tam ten slide po druhý. No, jenomže, no to explodovalo. A explodovalo to právě proto, že ta privátní proměna se stala veřejnou. A stala se veřejnou proto, že ji vlastně serializace tak jako vyvlastnila. Prostě se dostala z toho objektu ven a najednou se někde uložila. A to nějak člověka úplně nenapadlo, protože to v tom kódu na těch dvou řádkách, kde bylo prostě private property s konstruktorem, jako tam není nikde napsaný, že to jde serializovat a že se někdo něco někdy bude ukládat a že tím pádem to nesmím přejmenovat, že to tam nebylo nikde. No. Jinak já teďka dělám na projektu CAMPUP, což je projekt pro farmaceutický firmy pro správu kampaní, a druhý projekt je IVY Assistant, to je projekt, kterým provádíme ženy, které nemůžou otěhotnět přirozeně, takže umělý oplodnění. A dělám všechno pro to, aby neudělali žádné chyby. Kdybyste náhodou třeba chtěli, tak máme rozhodně hromadu práce a učíme se z chyb, z čehož teda je vidět, tak je tady tohle ta přednáška. Tohle to jsem já, můžete mi napsat, ať už s otázkou, nebo kdybyste náhodou třeba chtěli se mnou nebo s Jirkou Pudilem spolupracovat. A teďka tady mám takový politický heslo úplně. Zastavte vyvlastňování, jo? Prostě to nikdy nevede k ničemu dobrému. Zpátky k tomu tématu. Stop. Takže zastavme tohle zvěrstvo, zastavme, musíme to tím pádem ale převést, musíme zrušit tu implicitní serializaci. Prostě když mám objekt, který má privátní proměnou a najednou jako se mi rozbije kvůli tomu produkce, protože ji přejmenuju, to je něco špatně, tak to prostě nemělo nikdy fungovat. No a na to jsem zjistil, že nějak není úplně řešení jednoduchý, a proto jsem vlastně to udělal jako úplně malinkatou knihovnu, která se používá tím způsobem, že vlastně do PHP Store musí do vaší prostě templatey přidáte, že kromě toho, že budete mít final class, že jo, final class chcete tam mít vždycky, tady je tohle slovíčko dopsaný, z důvodu toho, že jinak budete mít jako těžko ten kód udržovatelný, tak si tam ještě přidáte prostě traitu, která implementuje serializaci, takže to vyhodí výjimku, když to někdo zkusí serializovat. Takže teďka ve výchozím stavu máte objekt, který už serializovatelný nebude, takže by ten stejný objekt vypadal nějak takto ve výchozím stavu. A kdyby se teda náhodou stalo, že takovýto objekt někdo zkusí serializovat, třeba u vás na demo, tak skončíte s tímhle a hnedka víte, že je něco špatně. Takže se to dozvíte u vás na demo hned. A ne až potom, co to deployujete na produkci, protože jste zjistili, že se v průběhu času změnil prostě ten objekt. A pokud byste náhodou se rozhodli, že ten objekt budete chtít serializovat, tak to tam prostě explicitně napíšete. Což potom znamená, že vlastně to, co se ukládá, jako potom tady to, tenhle ten string, tady to ID, s tím, ten klíč ID,
s tou hodnotou. A vy už tady potom můžete řídit, co na tom disku někde bylo uložený, a už se vám to jakoby samo nevysype. Teďka už tu proměnou identifier můžete přejmenovávat, jak chcete. A zůstane to všechno v pohodě. Protože ten klíč ID je tady prostě napevno napsaný, jo, je to tam prostě explicitně vidět. Tohle to je nejjednodušší způsob, jak se dá serializovat. Na session a tak je to super, pokud byste chtěli serializovat něco komplexního a hlavně něco, co byste chtěli serializovat na dlouho, jak jsem řešil třeba event sourcing, tak tam serializujete na prostě desítky let třeba něco, tak tam bych doporučil použít jinou knihovnu. Jsme na to speciálně udělali projekt, který říkáme Stateful, který má za úkol jedinou věc, a to je serializovat objekty tak, aby se tady za 10-20 let deserializovat. Takže to řeší hodně jako to, aby tam nebylo nikde jako nějaký implicitní závislosti, prostě všechno to tam je jako vypsané a člověk potom se jako ne tak lehce střílí do nohy. Takže happy end. Soukromé vlastnictví zůstalo soukromé. Soukromé, takže ty property zůstaly prostě tam private a nikdo se k tím nedostal. Díky tomu, že jsme tam teďka explicitně definovali to serialize a unserialize. Takže doporučuji vám přidat si tam tu traitu, nic vás to nestojí. V podstatě pokud se vám to tam přidá a něco vám rozbije, tak vidíte, že jste ten kód měli pravděpodobně blbě. A aspoň si to dozvíte brzo a budete to moc opravit. Tak jo, tady ještě jednou kontakt na mě, určitě mi můžete napsat. A teďka je prostor pro otázky, ať už online, anebo tady z publika. Online nebe, tak jestli někdo z publika. Tak pojďte mi říct, proč je to blbost. Mě by zajímalo, že by to byly public proměny, tak se to s tou serializací pokazí. Tak jo. Akorát tam je to jaký tak nějak už celkem logický, že jo, dotaz byl, kdyby to byly public properties, tak jestli by se to nepokazilo. No, pokazilo by se to úplně stejně, ale u public property já vím, že ono je součástí veřejného rozhraní. Takže když přejmenuji public property, tak já tak nějak jako vím, že se to rozbít může a půjdu a zkontroluji si to. Ale že přejmenuji private property, tak to by jako fakt nemělo mít na nic vliv. A mě se bude mluvit ta produkce. A to jako tak, že všichni přihlášení uživatelé prostě jim to nepojede, oni to skočí na 5 kg. Takže, a kvůli takové ta kravině, jo. Takže proto jsem to začal řešit a říkal jsem si, že vám to jako musím sdělit, protože je to taková úplně hloupá věc prostě, která může stát dost peněz. Tak. Tak jo, tak děkuju za pozornost. Tak.